Ráda bych vás pozvala do kurzu Probuď v sobě kreativitu a nebo mysli tvůrce. Všichni jsme byli děti, všichni jsme si hráli a kreativní myšlení jsme měli všichni. Někteří ho ale používat přestali a někteří ho používají stále. Já píšu dětské knížky a často jsem dostávala otázku, vlastně, kde budou ty nápady, kde budou tu inspiraci, a často jsem od lidí slyšela, že oni vlastně žádnou kreativitu v sobě vlastně nemají, by nic nevymysleli. Si myslím, že opak je pravdou, že kreativitu v sobě máme všichni. Ale když člověk neví, jak na to, je to potom těžký. A cílem tohle kurzu je vlastně ukázat vám, kudy vede cesta, jak se s kreativitou dá pracovat, tak aby ty informace pro vás byly uplatnitelné v dennodenním životě. Nebude to tady určitě jenom o tom, že vám budu radit, jak psát, jakým způsobem napsat knížku, to ne. Kurs jsem sestavila tak, aby byl přínosný pro každýho, abyste si z toho každý něco vzal, protože kreativita je vlastně schopnost, která je vlastně důležitá i v běžných oblastech života, si potřebujete poradit a je uplatnitelná určitě na mnoho situací. V kurzu vám ukážu vlastně, jakým způsobem se s kreativitou dá pracovat, jak ji můžete rozvíjet a jak ji můžete posilovat. Není to jenom o tom, že vám tady budu povídat, vyzkoušíte si i praktické cvičení. Nemusíte se bát, já vás kurzem budu provádět, takže dostanete návod na to, jakým způsobem můžete pracovat. Což vám v podstatě hodně usnadní cestu a pomůže otevřít oči, abyste pochopili, co vlastně je ten tvůrčí proces a jaký je to myšlení toho člověka, který tvoří. Naučím vás to a já věřím, že si kurz užijete.